V jednom z předchozích dílů Magické sedmičky jsme se zabývali užitečnými kouzly, která by se nám všem mohla hodit. Pročítám si vaše komentáře a tak vím, že kromě uvedených kouzel z onoho dílu byste nejraději chtěli umět přemísťování, kouzlo Alohomora a světe div se, kletby, které se nepromíjejí. Dnes už ale necháme dobře známá a obvyklá kouzla stranou. Podíváme se na vzácné magické jevy, ke kterým může dojít, na výjimečné vlastnosti jednotlivých kouzelníků, které se neobjevují příliš často, a taky na opravdu mocné magické předměty. Vítám vás u dalšího dílu Magické sedmičky. Priori incantatem. Pokud máme cizí hůlku a chceme zjistit, co s ní majitel dělal, použijeme právě zaklínadlo priori incantato. Vzácná je ovšem trochu jiná forma této magie. Pokud se totiž setkají v souboji dvě hůlky se stejným jádrem, paprsky zaklínadel z nich se spojí a jedna druhou, tu v ten moment poraženou, donutí vydávit svá předešlá kouzla, ale zároveň na sebe nebudou schopni soupeři zaútočit. Tento jev jsme v příběhu mohli doopravdy zahlédnout pouze jednou, a to na hřbitově v Malém Visánku. Zvěromágové. Je rozdíl změnit se ve zvíře pomocí přeměňovacího kouzla a pomocí zvěromagie. Pokud vás totiž někdo, nebo vy sami sebe, přemění na jakékoliv zvíře, nezachová vám na vaše lidské smysly a myšlení, a dokud vás někdo nepromění zpátky nebo kouzlo nevyprchá, zůstanete v této podobě. Oproti tomu zvěromágové mají tu schopnost kdykoliv se přeměnit na jedno zvíře. Magie je natolik vzácná, že se udržuje spis registrovaných zvěromágů, aby o nich mělo ministerstvo přehled. Neregistrování vás pak může přijít na několik let v Azkabanu. Dá se říct, že zvěromágů jsou pouze jednotky, maximálně desítky. Neregistrace využila právě trojice Červíček, Tichošlápek a Dvanáctrák. Sirius Black, James Potter a Peter Pettigrew se dokázali této magii naučit sami, aby mohli doprovázet na nočních toulkách vlkodlaka Remuse Lupina. Rovněž Rita Holoubková svou schopnost nikde nenahlásila, aby mohla v podobě malého brouka naslouchat cizím rozhovorům a psát do lidech škváru do denního věžce. Metamorfomágové. Podobně jako zvěromagie, je i tato schopnost podobná přeměňovacím kouzlům. Ano, svůj vzhled můžete upravit i pomocí kouzla, rozhodně ne ale tak dokonale a precizně jako metamorfomák. Pokud máte tuto schopnost, můžete si nechat narůst jiný nos, změnit barvu vlasů a spoustu podobných věcí, a to kdykoliv a kdekoliv. Této schopnosti se ale na rozdíl od zvěromagie naučit nedá. Je vrozená, respektive není známý žádný případ, kdyby to někdo dokázal. Tuhle schopnost měla například Nymphadora Tonksová. Létání bez koštětě. Před nadvládou Lorda Voldemorta neexistoval případ, kdyby kouzelník či čarodějka dokázal létat jen pomocí hůlky. Bez koštěte, létajícího koberce, draka, testrálů, prostě jen tak se vznášet a mířit tam, kam se mi zrovna zachce. Právě pán zla dokázal podobnou magii využít. Kromě něj se ji naučil i Severus Snape, ale nikdy jsme se nedozvěděli, zda je to forma černé magie, nebo jen využití nějakých jiných mocných kouzel. A zřejmě se to asi nikdy nedozvíme. Jediní dva lidé, co to uměli, jsou totiž po smrti. Obraceč času. Možná, že to původně nebyl tak vzácný předmět, a vlastně jenom do doby, než Harry Potter se svou brumbálovou armádou navštívil ministerstvo kouzel. Cestování časem se v literatuře a kinematografii objevilo už nespočetněkrát. Bylo by překvapivé, kdyby se světelný magie obešel bez schopnosti hýbat s tokem dějin, a právě k tomu slouží obraceč času. Tento předmět umožňuje návrat do minulosti, a to tak, že si otáčením malých přesýpacích hodin sami můžete určit, jak daleko se chcete vrátit. Do budoucnosti však cestovat nelze. Páchání skutku v minulosti může mít jak pozitivní, tak negativní dopad na současnost, ze které jste vycestovali, a tak si musíte dávat obrovský pozor na to, co uděláte, s kým se setkáte, a hlavně na to, abyste nepotkali své minulé já. Není vhodné cestovat dále než několik hodin do minulosti, jelikož čím dále cestujeme, tím se může sebe malicharnější čin odrazit v naší přítomnosti, do které se chceme vrátit. Tak pozor, aby se vám jako Albusi Potterovi a Scorpiusi Malfoyovi nepodařilo stvořit svět nad vlády Lorda Voldemorta. Bacha na ty obraceče. Hadí jazyk. Všeobecně se vždy věřilo, že schopnost dorozumívat se s hady je znakem spojení se zmiozelskou kolejí a zlem. Vždyť právě touhle schopností proslul Salazar Zmiozel a v jeho rodu se tato výjimečná vlastnost dědí po generace. Podle Brumbála se ale vždy objevovali kouzelníci a čarodějky, kteří touto schopností sice oplývali, ale sloužili dobru a černé magii se vyhýbali. Zářným případem budíš Harry Potter, ten vlastně od do pána zla byl vůbec prvním hadím jazykem v Bradavicích. Nutno ale říct, že on svou schopnost získal právě díky úlomku Voldemortovy duše ve svém těle. Kámen mudrců. O jeho vytvoření se snažilo tisíce kouzelníků a alchymistů. Jedinému, komu se podařilo nějaký vytvořit, byl ale francouzský kouzelník a alchymista Nicolas Flamel. Jedná se o velmi výjimečný a jedinečný předmět. Dokáže měnit kovy ve zlato a především vytváří elixír života. Ten dokáže udržet svého uživatele nekonečně dlouho při životě, pokud ho dokáže pít pravidelně.
Po incidentu, kdy se pokusil kámen mudrců ukrást Lord Voldemort skrze Quiriniuse Quirrella, byl kámen zničen Albusem Rumbálem a tajemství jeho stvoření si tak vezme do hrubu jeho stvořitel Flamel. Ten totiž poté, co mu dojdou zásoby elixíru, zemře. Tohle byl můj výběr nejvzácnějších druhů magie. Záměrně jsem zde vynechal komplikovaný vztah mezi Lordem Voldemortem a Harrym Potterem, který je v podstatě unikátní a do tohoto žebříčku tak dle mého názoru nepatří. Spousta souvislostí totiž nebyla řádně vysvětlena, nebo se spíše jen dohadujeme, proč tomu tak bylo a nebylo. I tak doufám, že se vám žebříček líbil a pokud ano, budu rád, když zanecháte like a odběr. Do komentáře mi dejte vědět, o čem byste chtěli v magické sedmičce slyšet příště a já doufám, že se u dalšího dílu společně setkáme.